Nástrahy, jedna z nejdůležitějších částí pro každého rybáře. Co jste si připravili nového na letošní rok? Na letošní rok jsme vytvořili novou řadu směsí ve třech příchutích. Teď tady představím zrovna matsamana. To je tajvanské koření. Na masových moučkách je tam asi 6 druhů masových mouček. Jo, od rybích přes vepřové kuřecí, jehněčí. To samé je v likvidu. Co na útohy nového, je to absolutně prosté, bez jakýchkoliv chemických barvích, bez chemických přísad. Snažíme se teďka jít do toho, aby ta ryba dostávala zdravé krmení, tak jak lidi mají prostě zdravé jídlo bez chemických aromat, tak snažíme se i tohleto dělat takhle a používáme momentálně do většiny svých věcí esenciální oleje a extrakty z živočišné i rostlinné sféry. Zůstáváte stále stejně, jak vždycky bylo pravidlo, že na jaře se používají spíš sladší nástrahy a přes léto to postupně ubývá, nebo je v tom nějaká změna? Teď je v tom trošku změna, protože esenciální olej funguje jak ve studené, tak v teplé vodě, jelikož je tam přidáno i dost solí, které ovlivňují to, že to se rozpouští všechno i ve studené vodě, uvolňuje chutě ve studené vodě, takže tyhle ty nové řady budou fungovat jaro, léto, podzim, zima, non-stop, záleží na aktivitě ryby a její schopnosti přijímat potravu. Takže takový základní univerzál pro každého? Je to, neřekl bych, že přímo univerzál, ale mělo by to chytat ryby, prakticky kam přijde, tam by měl chytnout. Pokud to nehodí teda na druhou stranu, kde se ryba pase. Tak tam by mohl se chytit nějakého rybáře nebo ještě lepší rybářku. No, spíš tu rybářku. Moc vám děkuju. Taky, zatím a shle. Letech nám začal, máme zhruba druhou hodinu. Jak to všechno, nebo co mají zákazníci největší zájem? Nedá si říct největší zájem. Největší zájem je takový ten imaginární. Máme tady novinky, o které je velký zájem. To jsou novinky, které jsou prvně v České republice. Je to od firmy Normark, jsou to nové woblery, nové typy woblerů, které jsou vlastně unikátní svojí novou stavbou, novou funkčností. A to si myslím, že jsou ty věci, které ty zákazníky zajímají. Pak je spousta zákazníků, kteří zajímají ceny, ale víte, to je takový nejlevnější, nejde prostě. To je jako ve všem. Cena je sice občas rozhodující, ale jak pro koho? Důležitý je podle mě chytit tu rybu. No, co? Pardon, že vám to skáču. Povídejte. Aby jsme představili novinky od firmy Shimano, od firmy Daiwa, od firmy Black Cat a proto jsem na tom veletrhu. Jak jste spokojený s počtem návštěvníků? Já si myslím, že návštěvnost oproti minulým veletrhům je na čtvrtek velmi dobrá teda. I když se zvýšilo vstupné, což nejsem zastánce tady těch trendů, ale je dobrá návštěvnost. Stihli už se zkontrolovat konkurenci? Jsou to všechno kamarádi, nejsou to konkurenti. Já vám moc krát děkuji, všem krásný den. Mějte se hezky, naschledanou. Jednou z nejčastějších otázek pro každého rybáře, jakou zvolit nástrahu. Co vy jste připravili pro návštěvníky letos? Tak my tady dneska nabízíme nástrahy od firmy Dragon Baits. Je to německá firma, která je na trhu přibližně 15 let. Největší rozšíření zatím mají ve Francii a v Rakousku. Minulý rok se dostali k nám na trh. Je to boilies, řekl bych, velmi špičkové kvality, protože se soustředí doopravdy na suroviny, které jsou velmi, velmi špičkové kvality. Technologie toho rolování je taky velice zajímavá. Dokážeme rolovat boilies i s 65% obsahem partiklu. Do boilies používáme samozřejmě jenom čerstvá vejce. Boilies se nevaří, ale vlastně se paří v páře. Co bych vám k tomu ještě dále řekl, máme plno dalších sortimentů, které by se vám navíc nabídly a jako dnešní novinku nebo novinku pro letošní rok je boilies HN1. Je to boilies rakouského týmu, který se stavili přímo Rakušáci. Je to zajímavá struktura a je to vyloženě postavený na mléčných bílkovinách. Co si myslíte, že je vaší největší výhodou proti konkurentům? Výhodou je to, že doopravdy nabízíme velmi kvalitní produkt a jsme schopni ho dodat v jakémkoliv množství na trh. Takže je to hodně o surovinách, o způsobu? Přesně tak. Doopravdy se zaměřujeme na velmi špičkové produkt nebo přísady, které používáme na tu výrobu boilies. A jak jsem vám řekl, speciální technologie, paření a tak dále. No. A každé boilies je sestaveno z jednotlivých druhů mixů. Není veškerá sorta bolí sestavená z jednoho druhu mixu. Takže si u vás i třeba zákazník může vybrat, z čeho si nechá bolí namíchat? Ano, máme tady už sestavené mixy, které si můžete koupit a sami si do toho přidat různé přísady a sestavit si
vámi požadované body. Dále tady máme ještě na prodej různé přísady, které se do bolí samozřejmě používají, jako různé insekty a různé druhy mouček, jako třeba tady borušec mourušový, gamarus, vodní hmyz, krevetky, delfiny, hovězí játra, robin red. Všecko je od firmy Heats, takže je to opravdu špičková kvalita. Takže vidím velká exotika, myslím, že každý zákazník si u vás vybere. Já vám moc krát děkuju. Taky děkujem. Jaký byste doporučil krmivo pro rybáře na letošní sezónu? Na letošní sezónu to je široký pojem. Nebo myslím si, co je novýho v technologiích, nebo co jste připravili oproti loňsku? Tak z novinek, tady ty neonové věci, které jsme začali vyrábět ve vlastní režii, které se sem vozily za draho z Anglie, takže jsme se dostali na poloviční ceny, takže to je taková naše velká novinka. Takže snažíte se bojovat více cenou? My jsme známí, že patříme k velmi levným výrobcům. Jsme čeští výrobci, levní výrobci. Která nástroje patří mezi vaše oblíbené? No, řada Calypso a Kryla Oliheň. To je nejprodávanější věc, která se už léta u nás prodává stabilně na prvním místě. Máte nějakou novou technologii pro letošní rok připravenou? No, neustále vylepšujeme technologie, ale že by úplně nějaká novinka, to ne. Spíš jenom strojní zařízení vylepšujeme, aby jsme zvyšovali rentabilitu výroby. Takže zvyšování výkonu a tak dále, abyste mohli cenu snížit pro zákazníky a dostat vaše zboží mezi všechny. Já vám moc krát děkuju. Stejně tak jako každý rok, i letos probíhá soutěž Namaluj veselou rybu. Děti z celé republiky posílali obrázky, aby se dostali právě na tuto zeď. Podívejte se, jak děti vidí náš rybářský svět. To je prostě paráda, vyhlášení v sobotu.